5. října byla v klenutém sále zámeckého pivovaru zahájena výstava soutěžních návrhů na obnovu nábřeží řeky Loučné. Projekt města Litomyšl, realizovaný s podporou Nadace Proměny, se zaměřuje na zpřístupnění řeky v centru města a vytvoření příjemného prostoru pro trávení volného času v lokalitě Vodní Valy. O 25milionový grant Nadace Proměny soutěžilo se svými projekty 50 měst a Litomyšl Sklání vzešla jako vítěz. Následně mohla být vypsána architektonická soutěž. Byl to jeden z nejdemokratičtějších výběrů architektů v éře Litomyšle. Probíhalo několikafázové, několikakolové a několikaúrovňové projednávání s veřejností. Sbírali se materiály, vstupy do té soutěže, aby se mohlo teda zpracovat slušné zadání. Ta soutěž byla bezvadně připravená městem Litomyšlí, Nadací Proměny. Byla věnovaná velká pozornost zadání, byla rozehraná skutečně velkorysá, na naše podmínky velkorysá hra s veřejností. Takže my jsme jako porota v podstatě přišli už ke skoro hotovému naservírovanému jídlu. Soutěž probíhala dvoukolově. Své návrhy odevzdalo 30 architektonických týmů a do druhého kola z nich postoupilo 5. Vítězný tým Martin Rusina a Martin Frey se museli stejně jako ostatní držet zadání a brát v úvahu i četné připomínky z řad veřejnosti. Jeden z těch zásadních problémů bylo vyřešit dopravu, takže v tom návrhu jsme se snažili opravdu na tu dopravu reagovat, aby celá ta lokalita sklidnila. Potom zachovat hřiště, to hřiště zachováváme, ještě ho rozšiřujeme. Celé to území se snažili jsme zpřehlednit, vyčistit, zachovat ale zeleň. Pak tam byly další návrhy, byly tam zajímavé nápady, jako třeba lanový park nebo pozorovatelná ryb, takže třeba tu pozorovatelnou ryb jsme tam dostali. Lanový park jsme vlastně se nechali inspirovat a udělali jsme tam zavěšenou lávku. Smyslem celého toho konceptu je upravit ten prostor tak, aby sloužil veřejnosti, a to i více generačně, to znamená jak rodinám s dětmi, tak i dospívající mládeži, tak ale i starším lidem, kteří se chtějí třeba jenom projít a tak, čili všechno to jsme se snažili dát dohromady. Vítězný návrh vymezil v blízkosti Loučné v Litomyšli 4 rozdílné městské prostory a řešil jejich propojení tak, aby se svými přednostmi doplňovaly. Jedná se o nábřeží, břehy řeky, park u Smetanova domu a ulici Vodní Valy. Mobiliář samozřejmě ano, přidáváme lavičky, přidáváme pítka, přidáváme kašnu, přidáváme samotné herní prvky, které budou sochařsky stvárněné, takže budou sloužit nejenom nebo pro hraní dětem, ale i vlastně pro potěchu oka. V našem návrhu je i zahradní restaurace, která tam dneska nějakým způsobem funguje, ale my ji rozšiřujeme. Chceme, aby tam bylo umožněno například koncerty pod širým nebem, pobytovou louku, piknik, pozorovatel ptáků ve stromech. Jedním z těžišť našeho projektu je zachování přírodního rázu té břehy řeky Loučné, což my považujeme za velkou hodnotu, kterou každé město nemá. Takhle krásnou řeku s přírodními břehy a chtěli bychom i toto zachovat a zároveň to inteligentním způsobem zpřístupnit veřejnosti tím, že se vlastně přes ten prostor prochází. Ale toto všechno bychom chtěli veřejnosti litomyšlské občanům vysvětlit podrobně a detailně na tom veřejném projednání, které se bude konat 5. listopadu a na které všechny občany Litomyšle srdečně zveme. V projektu byl kladen velký důraz na dialog mezi všemi zúčastněnými stranami. Dokonce se to promítlo i do jeho názvu – dialog mezi řekou a městem. Vítězný návrh, ale i všechny ostatní budou v zámeckém pivovaru v Litomyšli k vidění až do konce října. Dialog právě mezi radnicí a obyvateli města je strašně důležitý, stejně tak mezi architektem a obyvateli města. Protože na jedné straně máte zákazníka, což jsou lidi v tom městě, na druhé straně toho realizátora, ať už to kdokoliv, buď to město nebo ten architekt a ten dialog, to seznámení i s problémy toho druhého, toho naslouchání a spolupráce, to je takový zásadní bod v té veškeré spolupráci. Cena Nadace Proměny 2013 je už 4. ročníkem architektonické soutěže. Soukromá nadace pomáhá rozvoji městské zeleně, zapojuje veřejnost a zlepšuje povědomí společností o architektuře, krajinné tvorbě a vlivu prostředí na člověka. Když jsme nadaci zakládali, tak jsme se zaměřovali právě na ty dlouhodobé cíle. Vidíte, že každý projekt trvá
tak 3-4 roky. A pak jsou ještě plno závazku do budoucna, protože každé město se zavazuje na dalších 20 let, že se bude o park dobře starat, že tam budou pořádány akce pro lidi, že údržba bude dobře probíhat a tak dále, tak dále. Součástí nabitého odpoledne spadajícího do programu Archimyšl 2013 se stal i křest nového kalendáře Litomyšle na rok 2014 a křest publikace Stezka staletími. Já bych chtěl říct, že Litomyšl je město, které má to štěstí, že je tady co fotografovat nejenom z minulosti, ale je tady co fotografovat i ze současnosti. A hlavně mě nesmírně těší, že ta současnost pořád pokračuje, že to není uzavřená kapitola. Tohle je město, kde se architektuře skutečně daří a která architektuře přeje a která architektuře rozumí. Je to takový dobrý architektonický biotop. Prostě tady myslím, že to opravdu jako klíčí a kvete a je to taková dobré prostředí pro všechny tyhle ty květiny, které tady rostou z oceli, betonu, cihel a skla. Dali jsme možnost našim fotografům, aby se ukázali. Si myslím, že budeme v tomhle trendu pokračovat, až to stojí peníze, ale peníze budou, my nebudeme. A budeme Litomyšl ukazovat těma staletíma, když tady máte tu publikaci. Takže tam uvidíte vlastně mimo románského slohu, který je zakopaný tady pod prvním nádvořím, tak tam je skoro všechno a věřím, že to bude použitelný pro všechny vrstvy obyvatel. Tak je dobře, že zase jsme něco vydali, co bude k něčemu. A na Litomyšl. Ať je co fotit. Na zdraví. A na Litomyšl.